Tak je tu konec naší letos nejdelší dovolené a já bych chtěl u té příležitosti vlastně trošku zabilancovat. Máme za sebou 3 roky ježdění, takový 3 velký výjezdy, jinak spoustu malých. A v současné chvíli máme na tachometru okolo 22 000 km. Letošní dovolená měla takřka 3 000, takže jsme o něco měli méně než v loňském roce, o nějaký 200. A já bych chtěl trošičku to naše auto představit, to, co jsme vlastně k tomu udělali, nějakých doplňků, nějakých nových věcí, protože něco bylo ve standardu, něco bylo dokupovaný už u dealera a my jsme si to samozřejmě tak jako každý tady cestovatel v obytňáku, v karavanu, dělá si to k obrazu svému. A já začnu exteriérovýma záležitostma. My jsme si to auto objednali jako holou, zvenku holou kysnu a byl tam jenom originál polep a nechtěli jsme k tomu markízu, protože ta váží 30 kilo a říkali jsme si, počkáme až podle toho, jak to naložíme, máme ještě děti, možná, že s náma budou chtít jezdit a doopravdy to koupíme, až budeme se cítit, že nám to k něčemu bude. Po 3 výjezdech jsem zjistil, že to tak je, že to je pravda, takže jsme si ji koupili sami. Sami jsme si ji namontovali, nic na tom nebylo. Asi jsme teda nějakou korunu ušetřili proti tomu, než kdybychom to vzali u dealera. Nicméně nebyl to žádný markantní rozdíl. Drží nám tam už 3. rok a myslím si, že dlouho držet bude. Ať je to v létě, na podzim, prostě dá se říct furt, kromě nějakého hustého sněžení, tak se dá použít pořád. Potom jsme si tam nechali dodělávat držák na kola, ten teda přišel už jako z výroby, hliníkovou konstrukci dozadu na kola. To je taková věc, o který teda úplně nejsem přesvědčený, že je ta nejnutnější. Za prvý teda je to v úrovni hlavy, kdy chcete otevřít zadní dveře a drbnete si, takže musíte být doopravdy pořád ve střehu. Kola jsme tam vezli všude 3x, 4x, 5x a pak jsem to nakonec sundal, to jsme to tam vůbec nedali a začali jsme jezdit na gravelových kolech, které se nám krásně vejdou do garáže, když vyndám přední kolo a jsme naprosto spokojení. Takže ten držák je takovej, vzhledem k tomu, že to není úplně zabezpečený, je to na 4 imbusech, asi to není úplně to pravý, co jsem od toho očekával. Blbě se tam ty kola dávají, i když ty grevly jsou lehký, ale někdo, kdo má horský kolo, už to tam špatně dává. Musíte si vzít štafličky, abyste to tam k tomu připevnil. Je to prostě takový nouzový na nějaký prodloužený víkend. Pak jsme se tam nechali domontovat závěs, klasickou kouli na káru. Tu jsme využili letos, když jsme jeli s přívěsem karetou do Lucemburska. Ten funguje perfektně, je to na bajonetovej, takovou otočnou bajonetovou hlavici. Zacvaknete, zavřete a je pohoda. My jsme si potom dokoupili po zhlédnutí spoustu videí, nás inspirují nejvíc německý kempeři, protože ty doplňky k tomu jsou tam doopravdy luxusní a je jich tam široký výběr. Tak jsme si dokoupili od firmy Stihl nějaký magnetický záležitosti. Tak chtěl bych vám ukázat v krásném prostředí švýcarských hor. Bych rád ukázal věci, které jsem nechal udělat navenek. Originál auto jsme objednali bez markízy, pak mi jeden kamarád řekl, bez markízy nemůžeš prostě vůbec nikam přijet. A musím říct, že měl pravdu, kamkoliv přijedeme, aspoň kvůli nějakému menšímu deštíku, tak ji vytáhneme třeba, i kdyby to mělo být jenom o půl metru, o metr, aby aspoň neteklo na ty okna, aby jsme mohli otevřít dveře a bez problémů vylízat ven. Takže tu jsem si dokoupil dodatečně, sami jsme si ji namontovali a z obchodu, který
který to dodává, tak jsme dostali k tomu veškeré díly, namontovali jsme si sami. Takže to je markýza, s tou jsme naprosto spokojení a ta nám funguje. Další věc, kterou jsem pořídil, tam budou teda tři věci z tohoto shopu styl v Německu, tak je takováhle pila a je to super věc. Vypadá to trošku doopravdy jako pila a zahákává se to do ližiny posuvných dveří, takže to je pouze pro vestavby, pro dodávkáře. Kdykoliv to můžete tam zaháknout, samozřejmě v závislosti na tom, abyste mohli otevřít dveře, tak já to dávám do posledních 20 cm, protože vím, že dveře už do toho neštrejchnou. A funguje to tak, že na to můžete pověsit ramínko s prádlem, my na to vyšíme normálně ručníky, když se někde vykoupeme, spodní prádlo, když se manželka přemáchne. Takže to funguje perfektně, máme to už třetí rok a je to super. Tady dokonce jsou teda u toho značky, že v tomhle místě můžete zatížit kilogramem, v tomhle místě 2 kilogramy, v tomhle místě 3 kilogramy. Dírky jsou na odlehčení a na provlečení ocelových ramínek. Takže to využíváme, když někde stojíme déle a je to super věc. Samozřejmě na noc je to dobrý kolikrát sebrát a odnést, aby to náhodou někoho nelákalo, ale ještě se nám nestalo, že by nám na to někdo sahnul. Druhou věc, kterou máme od firmy Styl, já to tady mám teďko ukázaný, protože vlastně to používám nejvíc na přenosný reprák, tak je takovejhle magnetický držák. Má to v sobě 2 magnety, ale silný. To doopravdy tam, dokonce to tady je napsaný, pozor, abyste si nepřeskřípli prsty. To prostě na tu dodávku dáte a cvaknete a to drží jako blázen, to udrží, já nechci říkat, možná 5 kilo by to udrželo. Tady je ještě taková magnetická zarážka, když by si tam někdo chtěl opřít tablet nebo něco jiného. Já jsem to používal na tablet, když byla olympiáda předloni, tak jsem tam měl tablet a koukali jsme na to. Ráno si na to dám hrneček s čajem, s kafem, ale hlavně to používám na reprák, když sedíme venku. Na cokoliv, co můžete. A dole je ještě možnost si doobjednat takovýhle háčky, takže samozřejmě je tam možný zaháknout na to ručníky, utěrky. Vy to vlastně můžete dát kamkoliv. Jestli to dáte na té dodávce, jestli to dám sem, tak je úplně jedno. Když se mi podaří to dát rovně teda. Jo, protože tam, kde prostě je ocelová plechová dodávka, kdekoliv to tam můžete dát. Takže kdo si tam bude chtít dát půl litr flašku vína, háčky k tomu, všechno je možný. Takže s tím jsme hrozně spokojení. Dávám to většinou na dveře, protože ty, když se šoupají, tak vím, že nemusím, že teda nesmí tam být hrneček plnej. Ale když se s tím šoupe, tak není problém to odsunout, protože pokud to dám někam na to místo, tak je nebezpečí, že když někdo nechtěně otevře dveře, tak do toho drbne a bude to poškozený. Takže tadyhle normálně s tím můžu jet, když budu jezdit jako člověk, tak to nemůže spadnout. A vidíte, že tady ten žebřík u naší verze má tady 10-12 cm vůli. Třetí věc od firmy Styl je takováhle gumová věcička. Je to fantastický, tady vidíte vlastně, jaké to špinavý, to je použitý od toho. To takhle vezmu. A je to silný magnet, který se přicucne na tu magnetickou dodávku. A já vám hned ukážu, k čemu je to dobrý. Tady je matička, která mi spadla a hned vám ukážu. Beru tyč na markízu. Klasicky jako každej, kdo někdy viděl markízu, tak si vyjedu ven. Ale my tady máme forichtu, abychom nemuseli tlouct klíny do země, hřeby teda, šrouby, tak tady máme takovouhle věc, kdy
magnetem si fixuju tu markízu. Zašroubuju, je to fixovaný. Teď v kapse mám druhý magnet. Zase drží to jako čert na té druhé straně. Jednoduše nasadím na to, má to matku, zašroubuju a můžu si vytahovat markízu do aleluja, tak jak je kdo zvyklý, vytáhnout a tak dále. Není to vůbec žádný problém, jde to udělat do, nechci říkat do celého rozvinutí, ale 2 metry to určitě dá. Mám jistotu, že mi to nebude brát vítr, protože to doopravdy drží. To se nemůže vytáhnout, žádný kolík ze země to nevytáhne. Blbý na tom je, že tady to i neprojdu. No, to je jediný problém, ale s tím jsme se naučili žít. Takže na to si dáváme pozor, když chceme chodit do boku, musíme si na to dávat majzla. Takže to je k magnetům. Teď ještě ukážu, jak ty magnety jsou jednoduchý demontovat. Nejdřív si uklidím markízu. Pozor, šéfová, abych tě tady něčím netrefil. Uklidím markízu na jedné straně. Na druhé straně. Velice jednoduchým způsobem. Tadyhle to není jenom úchopka za to, že to potom odlepím, ale tady vlastně, jak je ten nosič markízy, tak teče voda a tadyhle tím to odkapává. To je jako důmyslně vymyšlený, že to má i odkap, aby se to neblemcalo po autě. A na to jsou takovýhle kryty, aby samozřejmě ty magnety se nepoškodily, tak k tomu ta firma dodává takovýhle obal. Takže to mám jeden magnet, a tadyhle je druhý magnet. Ta síla musí být vyvinutá celkem jako velká na to odtržení, ale zase mám jistotu, že to drží. Jinak na to se dá, ta firma už dneska má na to takové věci, že tadyhle ten závit jak je, tak na to už dělají další příslušenství, co na to můžete pověsit. Můžete si tam dát držák toaleťáku, můžete si tam dát, ani nevím, co tam všechno v tom webu je, my jsme to nevyužili, ale nám to slouží k tomuto přichycení hlavně markízy. To je důležitá věc pro nás. Tyč ovládací markízy a vzpěru, která je tady uprostřed, když jsem mě zavřel náš nepořádek, tak jsem si udělal držáky tady a je to uklizený. Když jsme tady v těch krásných švýcarských Alpách, tak samozřejmě na první dobrou je vidět, co jsme udělali jako designově největší změnu oproti originálu je polep. Ten jsem využil od designera, který mi dělá firemní auta, takže naše přání bylo polepit to tak, aby nás to trošičku zosobňovalo. To znamená, máme rádi hory a máme rádi sport. Ten kozoroh, ten tam je jenom jako součást těch hor, nemá to s náma nic společného. Byla tam ještě kytička, ale to už jsem vyřadil, protože kytičku bych si připadal trošku jinak. Tak a po prvním létě, co jsme jezdili, tak jsme zjistili, že nám vadí ta nasládlá chuť chemie, kterou jsme dávali do záchoda. A my jsme se rozhodli po zkušenostech uživatelů v Německu, v Rakousku, co jezdili cestovatelé, že si dáme
SOG, takzvaný SOG, namontujeme na dvířka od záchodu. Teď vám ukážu, jak to vypadá. Tak tady to jsou klasické dvířka, který každý zná, co používá chemickou toaletu. A co tady přibylo, tak je tadyhle ten šnorchl plus tahle krabice s filtrem. Když se podíváme, jaký je rozdíl mezi tím standardním záchodem a mezi SOGem, je to, že touto vylívací rourou do toho se vyvrtala díra, dala se tam do toho takováhle průchodka a odsávání, jakmile otevřeme záchod, tak odsává ty výpary z toho ven a tadyhle tím filtrem ze spoda je filtr, je tam uhlíkový filtr, kterým se to filtruje a ty výpary jdou ven. Když to chceme jít vylít, tak musím vždycky dát tu krytku zpátky, samozřejmě, aby se mi to všechno nerozlilo. Kazetu vezmu klasicky, vyleju, když přijdu do auta, vyndám tu krytku, tu mám tady u toho položenou, strčím do toho hadici, která to odsává a zabezpečím. A je to vlastně všechno vedený tak, tady je přitažený kablík, aby to ovládalo. A všechen ten smrad z toho záchodu, který nám tam vadil, taková ta nasládlá chuť té chemie, tak všechno to jde ven. Ještě důležitá věc, my nepoužíváme chemii skoro vůbec. My jsme se naučili chodit na záchod pouze na malou. Šefová, je to tak? Pouze na malou. A i tak nepoužíváme chemii, protože vylíváme prostě klasicky jenom moč, ale nechceme, aby nám to tam smrdilo, kvasilo a ten smrad jde všechen ven. Pokud už nastane, že musíme jít na velkou, tak samozřejmě občas tam tu chemii nalejeme, ať to teda je rychleji rozložené. Takže to je k tomu systému SOG a to se nám osvědčilo, protože když přejíždíme, my jezdíme hodně přes ty průsmyky, není to cítit a je to úplně super. Můžete jít na záchod kdykoliv a není to cítit vůbec nic prostě. Další z věcí, spíš takovou pitomostí, ale celkem funkční, je, jsem si objednal krytku, která je na výdechu topení truma. Když potom v zimě je velký rozdíly teplot a vychází tady odsud, samozřejmě se topí hlavně v zimě a vychází odsud ta pára, tak to kape a kape to tady za, k těm gumám a samozřejmě to nedělá úplně pěkný šmouhy. Takže jsem tam objednal takovouhle odkapku. Dá se to objednat i v různých odstínech. Jednou jsme potkali na vinici na Moravě kluka, který říkal, ty, vy to máte tak vydesignovaný, máme štěstí, že to máme černošedý, ale jinak to žádná velká jako kombinační hra nebyla. Je to takový jako měkký, asi to vydrží lecos, už tím jezdíme třetí rok a funguje to, odkapává to dolů a minimálně jsme minimalizovali tu vodu, která by mohla za tu ochranou lištu přijít. Co se tady odráží sluníčko v těch oknech, tak to je vlastně věc, kterou vezíme už taky třetí rok na autě a je to externí protisluneční folie. Protože v té branži trošičku se pohybuju, tak vím, že externí folie dokážou strašně moc. A to byla první z věcí, když jsme měli první 2-3 výjezdy a mě strašně vadilo, jak přes ty okna i přes ty střešní okna hodně propouští se světlo a strašně to ohřívá ten interiér. To mě na tom chytilo hned jako první věc na tom používání a hned jsme si dali polepit skla externí folií. Ona samozřejmě dostává zabrat, teď po dvou letech už jsou tady nějaký takový kazy, ale je to věc, kterou jsme schopni okamžitě sloupnout, nalepit novou, ještě příští rok to asi vydrží, problém to nebude, tady na tom okně to je vidět nejvíc, protože občas samozřejmě jedete v dešti, stojí to, je to na mrazu, takže dostává to čočku
ale je to perfektní věc. Jedna z věcí teda samozřejmě je, na té levé straně to je horší, je zajímavý, tady na té pravé je to úplně v pohodě. Další z těch věcí je, že my jsme furt vlastně v inkognito. Tam není vůbec vidět, tam to auto neprohlídnete, to byste museli doopravdy přijít až úplně k tomu, abyste viděli dovnitř. Přitom my ven vidíme v pohodě, je to trošičku utlumený, to je každopádně jasný, protože každá folie má nějaký solární faktor a nějaký protisluneční faktor, takže tam máme trošičku tmu, kolikrát ráno se probudím, otevřu okno, říkám, jo, tam to šajní, a přitom přes to okno to až tak nevypadalo, ale pro nás byl prvotní důvod ten, že chceme zabezpečit interiér proti přehřívání. A nejvíc nám teď vadí to, že vlastně čelní sklo to teda pouští jako blázen. To na těch dodávkách to je udlaný tak amatérsky, to jsem si myslel, že by mohli trošku polepšit nějaký pokovení a tak dále. To stojíte chvilku na sluníčku, to všichni znáte, a je tam okamžitě přehřátý interiér. Kdybyste slyšeli nějaký rány, tak my stojíme vedle sportovní haly a tam hrajou hokej, trénujou, krasobruslí, takže v té hale se to trošičku z té haly se to rozlíhá. Takže to bylo první, co jsme dali, a máme to i na střešních oknech, to vám teda nenatočím. A na těch střešních oknech to máme, a to je úplná bomba. Fakt to prostě obrovský rozdíl mezi tím, když sedíte pod tím oknem, který nemá tu folii, a který má tu folii. To bych každému přál, aby si to vyzkoušel. Je to nebe a dudy, to je jako sluneční brejle a normální brejle nebo úplně bez brejlí. Takže to jsme si tam dali. Není to jako kvůli machrovině, je to kvůli přehřívání interiéru, a my jsme naprosto s tím spokojení. Tak krásný den všem. Teď vám ukážu pár drobností, takových malých vychytávek, který jsme si udělali do toho našeho obytňáčku, aby se nám tam lépe žilo. Tak hned nad dveřmi malinký zrcadlo, aby jsme se mohli učesat, upravit, než někam vyjdeme na cestu. Hned za sedačkami, za koupelničkou je ušitý kapsář na různé drobnosti, nabíječky, brýle a vše, co potřebujeme mít zrovna po ruce. Moc toho není, ale přeci jenom nějaké věci jsme tady udělali. Co se týče kuchyňky, tak jsou to spíš takové praktické věci, futrálky na skleničky nebo na ty plastové skleničky. Plastiačky to asi nejde říct, tak aby to za jízdy moc nerachtalo, necinkalo. To máme i na hrníčcích a vlastně i takový futrálek máme na skleničky od vína, které tam jsou schované. Nerozbijou se, jsou 4, vždycky takhle 2 za sebou, pak je tam ještě 1. Je to tam schované a necinká to. Na příbory a ostatní věci, samozřejmě zase takový rozřadovník, který je ušitý na míru. Necinká to a najde se to snáš. Pak tam byl takový nevyužitý prostor, nebo taková prostě jenom nevěděla jsem, co do toho dát. Ušila jsem takovýhle boxík, do kterého naházíme nádobí. Normálně ho zase zastrčíme, pod tím mám prkínko a dá se to vytáhnout i z druhé strany. Vlastně ve všech těch šuplíkách jsou ušitý takový ty boxíky, aby to moc nerachtalo o sebe. Tak v koupelničce tam toho moc není, snad jenom na zrcadle přitisknutý jako držák na kartáčky, na tom plexiskle, co odděluje koupelnu od záchodu, tak tam máme plastové háčky, na které máme ručníky, vlastně i když to zavřete a je tam z druhé strany sprcha, došáhnete přes ten horní rantl a v pohodě si na ten ručník došáhnete a utřete se. Pak další taková maličká vychytávka nebo vychytávka, malý háčky, že jo, na bundy, na trička nebo na odkapávač nádoby, který máme takový hadrový. Tak jsem ušila takovouhle mezistěnu, kterou tam prostě jednoduše zavěsíme a oddělíme tím prostor od spací části
a toho obývacího prostoru. Je to od hora až ke stěně. Z druhé strany ty ložnice jsou vlastně taky háčky. Ta lednička totiž svítí, já to nemám moc ráda, v noci mám ráda tmu, takže to můžeme takhle krásně zakrýt. V prostoru nad řidičem máme dva gumicuky, který používáme jako sušák na oblečení, na nějaké drobnosti. Jeden šikovný pozorovatel říkal mi, že jak mám dělaný sušáky na prádlo, tak to je doopravdy složitý výrobek. Jsou to dva gumicuky u benzínky za 40 korun a můžete si je tady posunovat, jak chcete. Má to obrovskou výhodu, na to se pověsí ručníky, když přijdete z koupelny. Spocený prádlo nebo zmoklý prádlo a nebo lyžařské vybavení potom, když máte zvenku takovou tu vlhkost a tak dále, takže na to se přehodí krásně všechny ty věci. Občas to dělá i jako trošičku stín nebo soukromí proti tomu, aby vám sem někdo nekoukal, ale to samozřejmě není ten primární účel. My to máme spíš jako sušák. Interiérovýma věcma, protože ty jsou pro nás samozřejmě důležitější, protože je používáme v jednom kuse. Vlastně v tom žijeme, takže ty věci jsou pro nás důležitější a máme z nich největší užitek. Je doplněk spíš řidiče a to je kamera, kterou máme, to jsme si nechávali domontovat a máme ji cvaklou na předním skle. Je udlaná, že má magnetickou příchytku. Bohužel, jakmile ji odendáte, tak ona nemá skoro žádnou baterku v sobě, vydrží možná 5 vteřin a zasne. A je jednoduché ji prostě sundat, máte na to pytlíček, já to dám vždycky do toho, vezmu si ji domů. Stáhnu si videa a když jedeme, tak ji tam dám zpátky. Občas zlobí, je to Lamax T6, občas vidím, že nenahrává, tak ji sundáte, aby se trošičku jako resetovala, pak ji tam zase dám, ona se teda chvilku běží. Někdy mi přijde, že běží celou cestu, někdy se mi zdá, že se nahrává jak chce, ale doufám, že až ji budu potřebovat doopravdy při nějakém konfliktu, tak doufám, že ten záznam tam zrovna bude. Takže to je exteriérová kamera koupy vozidla, tak jsme nechali domontovat ne standardní rádio, ale dali jsme si tam rádio Xcent X227, protože jsem chtěl hlavně digitální příjem rádia, chtěl jsem tam mít možnost vkládání SD karet mini a chtěl jsem, aby tam byla možnost připojit telefon na Apple CarPlay. To všechno, to rádio funguje, to se nedá říct, hraje to, má to pěkný zvuk, i ten Fiat ku podivu, původně jsem si myslel, že budu měnit i reproduktory, ale ten Fiat proti dodávkám, co máme v práci, tak ten Fiat hraje fakt dobře, takže reproduktory rozhodně nejsou ten problém, ale to rádio je takový nějaký, za ty peníze, co to stálo, okolo 20 tisíc, bych si představoval teda úplně jinou muziku, jak se říká. Takže využíváme to hlavně jako digitální rádio a to je druhý oříšek, druhý problém toho rádia, že to digitální rádio má strašně mizerný příjem, ale strašně mizerný příjem. My máme Movano v práci ve standardu, to Movano je naladím v Německu stanici na Rozvadově a jedu s ní až do Bazileje ze stejnou stanicí. Tady jedu po Německu a nevím, po 50 kilometrech musím ladit pořád. Ve Švýcarsku teďko mi to hrálo jedno rádio pořád, to mi překvapilo a v Itálii mi to taky jako jakž takž fungovalo, ale v Německu to je slabý a v Čechách to vůbec prostě, to je, tady přijdete k Berounce a bojíte se, že chytíte normální rádio, na tož digitální, jo? To je doopravdy. Takže dali jsme tam i externí anténu, to všechno jsme tam dali, posilovač, napájený je všechno možný, to je skoro elektrárna tady, nejde to. Jde to, ale nejde to úplně tak, jak bych si představoval. Tak, abych zase nekřivdil. Rádio funguje, v Praze to asi fungovat bude, v Brně asi taky, ale ve zbytku České republiky je to trošku horší. To konkrétně moje rádio. Jo? To nevím, jak to má kdo, jaký zkušenosti.
Pak jsem si nechal dát vedle rádia, vedle panelu klimatizace a takových těch přepínačů, tak tam jsem si nechal dát takovej konektor, kde můžu zastrčit USBčko, aby mi to načítalo data nebo písničky z USBčka do rádia, to je jedna věc. A hlavně tam mám zapínání zapnout, vypnout, protože když jsme přijeli do kempu, tak kolikrát jsem chtěl poslouchat i to rádio, co jsme tam měli naladěný, a jakmile vytáhnete klíček, tak to rádio nešlo spustit. Jo? Takže já jsem si tam dal zapnout, vypnout. Současně se mi zapne i ta kamera, takže kdybych chtěl, tak to tam můžu nechat zapnutý a ta kamera poběží, dokud nevybije baterku. Musím to hlídat samozřejmě, aby jsem nevymlátil přední baterku. To jsem si tam nechal demontovat vedle cigaretové nabíječky, a ta cigaretová nabíječka je taky pod tím vypínačem zapnout, vypnout, takže můžu dobíjet i z té cigaretové potom, když auto už neběží. Tady na tom místě je takový kapsář, který šéfova ušila. Vlastně jsme použili filcovou látku, která je úplně jednoduchá, hledali jsme něco lehkého, takže koupili jsme té látky více, protože pak z toho ještě ušila držáky do zásuvek a na skleničky obaly, aby necinkaly, a různý takový ty pořadače. A my v tom máme všechny možné věci. Tady teda máme zrovna lampičku, která sem nepatří, protože mladá paní si četla, tak ta lampička patří jinam, tak aby večer neměla to, tak je to poloprázdný. Jsou tady kabeláže, máme tady pepřák, který se nesmí používat, máme tady nějaké voňavky, aby jsme vypadali k světu a vonili. A jsou tam takové věci, léky občas, nůžky. Teď jsme zjistili, že nemáme nůžky na nechty, a jak jste dlouho na dovolený, tak najednou zjistíte, že chodíte jak predátor už, tak jsme museli koupit nůžky na nechty. Takže to tam máme taky, aby to bylo při jednom. A originál tady byl namontovaný držák na televizi. Tak jsme tam měli výsuvný držák na televizi. Koupil jsem televizi, všechno prostě fachčilo. Měl jsem tady ten googlovej, chromovej nějaký, už nevím ani, jak se to jmenuje, propojovač s telefonem a se vším možným. A jeli jsme jednu dovolenou a s velkou slávou jsem to odšrouboval, protože jsem zjistil, že tu televizi vůbec nepotřebujeme. To byla jedna z takových pitomostí, který jsem do toho dal. Za prvý ten držák byl hrozně masivní, klepalo to trošku. Ta televize se na tom mrskala, protože jak je to odsunutý, tak se to takhle klepalo. Potom zapojení do zásuvky bylo problematický, takže se to muselo vést kolem dokola. Z toho filcu, který paní koupila a našila z toho pořadače na příbory, na talíře, na hrnce, obaly na skleničky, na víno, na klasické skleničky, tak i materiál ještě zbyl, a udělali jsme si z toho takovej šikovnej odpadkový koš. To je u Megamobilu taková přihrádka vedle výlezových dveří, vedle posuvných dveří. A tak šikovně jsme tam udělali vlastně odpadkáč a máme ho schovaný. Bez problému se dá pytel vyndat a pytlík zase nandat. Takže to máme udělaný z toho taky. A to je z toho materiálu asi všechno. Potom jsem tady nechal domontovat senzor na plyny. Teď ty nechci říkat, že to je na CO nebo na CO2 nebo 3, to nevím. Prostě na plyny. Jeden je při podlaze a jeden je nahoře, protože když my jsme začali jezdit, tak se povídaly takové různé věci. Jednu z věcí, kterou jsem chtěl, tak je tady venkovní, teda ukazatel venkovní teploty. A je to proto, že každá ta z těch věcí vyžaduje nějakou teplotu, tak aby to fungovalo dobře. Takže já mám třeba pod jedničkou
je teplota venku pod dvojkou, teď koukám, že zrovna asi v tom čidle došla baterka, tak tam je teplota u baterie, u lionky, protože kdyby byla potom v zimě někdy klesla pod 6 stupňů, tak se říká, že špatně funguje, takže abych měl možnost nějakým stylem tam pootevřít tu postel k tomu, a aby tam šlo teplo. Pod trojkou mám teplotu u vodního čerpadla, to je vzadu v garáži, tak zase abych v zimě věděl, jestli tam nějaký problém je nebo ne, abych tam když tak přiotevřel dveře. Pod čtyřkou mám teplotu v lednici a pod pětkou v ložnici, to se musí přepnout tím šanelem. Nelíbilo se mi zapínání světel na ven, je tam venkovní světlo na zapínání pod markízou a to bylo udělané hned tady tím prvním přepínačem a to mě vůbec nevyhovovalo, protože my jsme, když jsme šli po tmě, tak vždycky jsme se dotkli a svítilo na markíze. A vidíte, že teď jsem to předělal na světlo uvnitř nad kuchyní, ale hlavně to umožňuje to, že já si můžu stmívat a roztmívat. Takže má to různou intenzitu a to u té pergoly jsem nikdy nevyužil. Když jsme to udělali na málo, tak stejně to rušilo ty sousedy, takže my ty světlo ven ani nepoužíváme, protože to bychom museli být někde mezi známýma, protože většinou stejně to všechno, a svítí tam velká ledka, prostě ruší to. No a to světlo, které bylo jakoby na markízu zde, tak jsme dali markízu tady, přehodili jsme vlastně tadyhle ty dva vypínače a tadyhle svítí markíza, máme to označený takovým plastovým čudlem, protože aby jsme vůbec identifikovali, co je, protože kolikrát jdete pod mě a nahledáte to tadyhle, jsou USBčka, tady je 220 a tady je světlo uvnitř. Do záchoda jsme koupili letos na veletrhu v Praze, jsme koupili takový přísavkový držák na papír a na kartáčky na zuby. Padalo to, letos to spadlo 3x, 4x, už jsem teda myslel, že to vezmu takový plastový vehikl. Už jsem to chtěl rozšlapat, nakonec se mi to teda nějak podařilo znásilnit a drží to tam, takže celou dovolenou to vydrží. Jsme toho moc neudělali, ale je tam po boku toho megamobilu, je to, asi to mají všichni ty výrobci ve staveb, tak jsou tam takový skrýše jsou tam u, když odklopíte madračku, tak je tam takový podlouhlý dvířka a můžete tam na jedné straně do nádrže, do vodních nádrží, pak je tam nějaký ukládací prostor, druhý ukládací a na druhé straně, na straně řidiče, tam je vles na pojistky, vles na baterky a ještě jedno místo tam je volný. Takže my jsme na té pravé straně u spolujezdce tu jednu velkou desku s truhlářem rozřízli na tři díly, tak aby to bylo přesně na ty dělení toho korpusu. Přidali jsme tam pantíky a v jednom máme schovaný takový ty potraviny, které potřebujeme rychle, protože když je ta deska dlouhá a je pod madrací, tak vy ten kryt neotevřete, protože to má skoro 2 metry a vy byste museli po každý tu madračku odhazovat na stranu. Jo. Takže já jsem si tam udělal 20 cm skrýš na potraviny, jako jsou rejže, těstoviny, aby to bylo rychle k mání a v tom prostředním jsou nádrže, tam na to jsem nic nedával, ať se to tam nějak, nevím, neskazí nebo nevlhne nebo něco. A tu zadní část jsem využil jako takovou zamykací skrýš, nechci říkat trezor, ale je to spíš taková zamykací příhrádka. Co bych chtěl vlastně pochválit na tom autě jako takovým, tak největší radost, samozřejmě, že ho máme, to je pochopitelný, ale mám z toho, že máme velkou lednici. Prostě velká lednice, to byla nejšťastnější věc, kterou jsme udělali, když jsme objednali vysokou lednici dole s velkým výsuvným šuplíkem, kde dáte pomalu basu piva určitě a ještě něco navíc, ale
Tam máme velký petky, dneska ty petky, to je všechno litr a půl, dva litry, dáte tam toho tolik, dáme tam šest lahví vína, když jedeme na dovolenou, k tomu petky, Red Bully, manželka si tam dá nějaké svoje pití a tak dále a tak dále. A je to prostě takový služebník a nad tím je spoustu šuplíků a s mrazáčkem. My jsme nebyli nikdy limitovaný tím, že bychom neměli studený pití, že bychom neměli kam dát jídlo, kam to. Prostě samozřejmě je to tím, že jsme dva, někdy jedeme tři, takže si vyhovíme. Ale ta lednice tak perfektně funguje. Ta je jenom na elektriku. Tak funguje tak suprově, že já jsem úplně nadšený a hlavně z té velikosti té lednice. Blbý na ní je teda, že hodně svítí ta kontrolka, takže paní si tam dala přesto takový, nejdřív si tam přelepila jeden kousíček hadříku nebo na plasti, pak tam dala dvojitou, pak to dala čtveřitý a myslím, že teďka už to tam drží čtyřikrát, že už to drží, protože v noci to vyzařuje takový modrý světlo a zrovna tam na tu její půlku, takže ta s tím byla trošku taková ze začátku rozladěná, nakonec to opravila, je profesionální opravářka lednice, dala to dohromady. A co bych chtěl do budoucnosti udělat, co se nám teda jako úplně nepozdává, to je osvětlení v ložnici. Tam, když rozsvítíte světla, jsou tam stejné ledky, jako jsem vám ukazoval v té kuchyni. Ale tu ledku, když rozsvítíte, tak nejde stlumit a jde na plný výkon. A to prostě, když si chcete číst takový jako intimčo, nebo prostě jeden si chce číst, druhý chce spát, už to není úplně ono. Svítí to doopravdy hodně, takže jsme tam vymýšleli různé lampičky. Možná, kdybyste mi poradili, co nějakou jednoduchou lampičku do cigaretové zásuvky, taková, která prostě jenom jako taková, ne bojovka, ale aby trošičku se při ní dalo jako existovat, ale nějakým stylem stlumovací, protože budu muset asi ty ledky vyndat a udělat to nějakým stylem stlumovací, protože tady to doopravdy svítí hodně moc, hodně. A co se mi, mám tady dvě, tři věci, které se mi nelíbí na Fiatu jako takovým, nebo na tý dodávkovým způsobu, ono to, jestli to je Fiat, Citroen nebo Peugeot, tak je to de facto jedno, je to na nějaký stejný základně. Tak letos teda mě, nebo každý rok, když jedeme Švýcarsko, Itálii, tak mě rozčiluje, že před každým tunelem, pokud nechci svítit stále tlumenýma světlama, tak před každým tunelem musím přepnout světla, za tunelem je musím vypnout, aby svítily ty potkávačky jenom. Nejsou schopní tam ve standardu dát, aby to mělo stlumování. Znova se musím vracet tomu oplmováno, máme ho rok a půl, tam prostě funguje jak to rádio, tak i to světlo funguje. Všechno tam prostě šlape, je to v takovém jako v osobákovém pojetí. Tady to je strašně ošlehaný a zdá se mi, že šetřili na takových nepravých místech, co to stojí přepínač na světla, který, jo, to už dneska je prostě standard, už je to vlastně už 10 let, kdy máte jezdit s potkávačkama a potom, když je nějaký počasí nebo tma, si dát normálně rozsvítit světla, tak to už mohli mít dálmo vychytaný. V nové verzi to samozřejmě bude, to já vím, nebo už to je. Potom přepínání mlhovek, zapínání mlhovek a štelování vejšky hladiny světel je na levé straně u kolena tak nešikovně daný, že tam nevidíte přes volant. Sotva tam vidíte mezi těma ramenama toho volantu, musíte vždycky nakoukávat, abyste skoro se dotknul okna, abyste viděl, co chcete zapnout, protože teď se mi zrovna stalo, jeli jsme z Německa, byli tam průtrže mračen a chtěl jsem zapnout mlhovku, já ji nemohl najít, to prostě nenamakáte. Přes ten volant tam logicky nevidíte a je tam 6 tlačítek a ty slouží na všechno možný, ale když to potřebujete zmáčknout, tak to hledáte. A potmě nejsou vůbec osvícený, takže potmě nemáte šanci, to budete ladit nejdřív vejšku světel, potom zapnete zadní mlhovku, pak přední a možná potom si rozladíte ještě ten mode, co tam je, štelování času a tak dále. Takže to je takový nedořešený. Ale asi se s tím dá žít, kolikrát jsem za rok zapnul mlhovku, dobře, bylo to letos podruhý, ale je to taková věc, která jako tomu komfortu moc nepřidá. A poslední věc je odkladací prostor ve dveřích, jak řidiče, tak spolujezdce. Tam, když dáte lahev
a chcete ji najít, tak musíte se poklonit až k silnici, abyste tam na to došáhl. To jdete, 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 jste nakloněný a chytíte teprve to hrdlo té lahve a pak ji půl kilometru vytaháváte nahoru. To je taky hrozný, jo. To zase je to dodávka, má to sloužit montérům, má to sloužit všem řemeslníkům, ale tadyhle v těch případech mohli tam udat pořadače, mohli tam udat nějaký vyvýšený podlahy, dolů se mohlo něco dát a na tu vyvýšenou podlahu tam něco vymyslet. Je to zase takový ten prvek pro dodo, dodělej si doma, ale vzhledem k tomu, co se prodá těch aut obytných, tak už to mohli mít nějakým stylem vyřešený. Jinak jako co se týče komplexnosti toho auta, tak my jsme úplně spokojení. Máme 9-stupňový automat, to je naprostá pohoda. Prostě to funguje fakt jako excelentně. Máme tam čip na 160 koní a jezdíme za 9,3, 9,4 spotřebu dlouhodobou. Teď za těch 22 000 km tam mám 9,4. A to jsme jeli i s tou karetou, to byly 2000 km, to jsme jeli kolikrát ve čtyřech, ještě s kuframa, takže ta váha nebyla úplně asi nebyla úplně košer, ale dá se jezdit úplně perfektně a nám to teda kazí. Samozřejmě, kdybychom jeli do Chorvatska, tak tam jedeme za 8,5 litru, ale my jsme letos stoupali zase do 2,5 kilometru několikrát. Několik těch průsmíků jsme projeli a tam samozřejmě ta spotřeba, když hekáte nahoru, tak tam to je cítit. Třeba teď, když jsme jeli na ten nejdelší tunel na pevninský Evropě, ten Gotthard, myslím, ve Švýcarsku 17 km, a když tam k tomu stoupáte, tak to jsou stoupání, to jedete 40-50 km furt nahoru, pak teda 40 klesáte, ale to auto pláče teda někdy, jo, v těch serpentinách. Takže jinak jsme naprosto spokojení, funguje to, Megamobil udělal perfektní kus práce, my jsme spokojení, jak je to zaizolovaný, jak je ten materiál, všechno tak jemňoučký. Jo, zapomněl jsem jednu důležitou věc, tadyhle to madlo, to je tam dodo, protože když si vezmete, že otevřete dveře, vy ty dveře nemáte jak zavřít, teď to mám teda z kopce, ale tak to berete tady, občas máte ty ruce ne úplně čistý, takže madílko zavřu, na dva texíky přišroubovaný, excelentní práce. Měl jsem tady vymyšlený něco takového, jako je tady madlo nahoře, že bych ho tam dal, už jsem ho měl sehnaný, a pak, když jsem viděl, jaký to je paskvil a druhá věc, jak by to na tom vypadalo a druhá věc, že vlastně ona by tam nešla přejet, ta síť. Takže tadyhle to madílko tam je, je to hliníkový v Eloxu a ta síť tam krásně přejede. Když máte síť zavřenou a chcete zavřít dveře, tak abyste si tu síť neprotrhli. Takže to provedení toho Megamobilu je excelentní. Dveře jsou zateplení komplet. To zpracování těch materiálů je špičkový. Všechno se dá skritizovat, spoustu věcí se dá skritizovat, ale my jsme naprosto spokojení a Megamobil vřele doporučujeme. My jsme šťastnými majiteli a doufám, že dlouho budeme. Takže to je taková ta... Já jsem si myslel, že to bude video na 5 minut nebo na 10 minut, ale chtěl jsem to vzít trošku obsáhle, protože těch věcí, které jsme si tam sem dali, je už víc a několik z vás lidí se ptalo, jak to máte tamto udělané a jak je to jde to a proč jste to tam udělali a proč to tam neudělali. Takže možná, že to někomu pomůže, ať má Megamobil nebo Knause nebo něco jiného a někdo se nad tím pouze směje, to už je věc druhá. My jsme chtěli ukázat takový ty naše jakoby vychytávky nebo takový, co nám pomůžou, co jsme schopni hlavně udělat my. My nemáme 3D tiskárnu, takže tady nebudu dělat kde jakou šaškovinu. Takže to, co jsme schopni udělat my s našima možnostma. Takže ještě jednou děkuju vám za zhlédnutí tohoto videa. Když budete mít zájem, dejte nám odběr. Bude nás to těšit, protože nám to samozřejmě dělá radost, když vidíme, že vás to zajímá. A můžeme rozvázat diskuzi, můžete nám naposílat nějaké vaše náměty, co jste udělali, jak jste to vyřešili vy, protože my jsme taky čerpali jenom z toho, co jsme viděli v zahraničních videích nebo i u nás, co si lidi dělali, protože to je nejlepší škola, to je nejlepší poučení, protože to nemá cenu vymýšlet, když už je to vymyšlený. Některé věci prostě nevymyslíte, nebo vás to nenapadne, nebo vás to napadne a pak se k tomu nedostanete. Takže ještě jednou děkujeme a
kolama dolů a hezký dovolený. Čau.